Tento díl pořadu e vám přináší McDonald a jeho kampaň McHappy Day, která připadá na 13. října. Je to den, kdy jde 50% z prodeje hranolků ve všech restauracích nadačnímu fondu Dům Ronalda McDonalda na podporu rodin vážně nemocných a dlouhodobě hospitalizovaných dětí. V novém díle rozeberou redaktoři deníku Sport a webu eSport.cz hru Filipa Panáka. Borci, prodejte mi Filipa Panáka. Je to nejlepší hráč ligy. Nejlep... Až, Až tak. Nejlepší stoper i nejlepší záložník ligy. Jednoduchý přímočarý. Filip Panák patří v ideálním světě do základní sestavy České reprezentace. V normálním světě alespoň do nominace České reprezentace. V reálném světě bohužel dneska na gauči v Praze tak k tomu gauči si můžeme, si můžeme přidat i to, co moji kolegové vidí jako přednosti Filipa Panáka. Je to herní inteligence, čtení hry, cit pro hru, orientace v časoprostoru, sebevědomí a s tím související konstruktivní řešení situací pod tlakem. Má výbornou hru hlavou, díky výskoku i díky timingu, technika, první dotyk, přebírání balonu směrem nahoru. Uh, jednou z jeho největších předností je univerzálnost, v osehřišti může hrát na všech postech, pohybová kultura rychlost, obratnost, dlouhý krok, časované skluzy, panák má i skvělé vyvezení balonu z obrany, občas je riskantní, ale úspěšnost přihrávek má i tak kolem 90%, přestože nehraje alibisticky disciplína, v minulé sezóně neobdržel ani jednu žlutou kartu a samozřejmě defenziva, což je to, co má teď v popisu práce výborný soubojích, spolehlivý Pojďme se rovnou, borci, podívat na rozehrávku v podání Filipa Panáka, protože to je to, nebo aspoň z mého pohledu, co v téhle sezóně Spartion on prodává nejvíc, Jirko. Souvisí to všechno s tím, s tou herní inteligencí a vlastně herním uměním. Jo. On, on rozehrává, zaprvé rozehrává z toho jeho klasického postu ale v tuhle chvíli, což je. což je stoper, ale v tuhle chvíli rozehrává nebo se podílí na výstavbě hry, což je moderní pojem další. Uh -huh. I ze středu pole, kam se posouvá a pomáhá vlastně té středový dvojici sparty a zvládá to v těžkých zápasech a zvládá to naprosto precizně. S tím teda, že samozřejmě je důležitý, že Serencen s Krejčím i Vítíkem, který tam alternuje, mají dobrou rozehrávku, a dostanou ten balon vlastně k Panákovi, ke Kajrinenovi, ale Panák je naprosto výjimečný v tom, že zvládá vlastně v obě ty pozice, to znamená rozehrávku ze stopera i rozehrávku ze středu zálohy. Pro mě je to víc šestka. Mm -hmm. On je sice zatažený dozadu, ale čistě tím fotbalovým uměním, tak je to rizí fotbalista, šestka jako To je nejlepší jako post, Michale. Rizí fotbalista. <laughs> je úplně nejlepší. Ale fakt, jako šestka, sedmička, osmička, rizí fotbalista. Rizí fotbalista a zvládne to stejně, jak Jirka viděl v Kataru Rodriho Španěla šestka, který ho zatahují dozadu taky občas, jak Guardiola, tak Španěle, tak protože to jsou fotbalisti, Jednak on prošel od zhora dolů tou sestavou, takže ti zahraje všude, nehrál akorát na kraji, takže vidí hru, cítí hru, perfektní, jako takový ty, ono se to špatně fotbalově nějak jako vysvětluje, ale cít pro hru, jak to myšlení, to vidění, to, co my vidíme jenom z tribuny, tak on mm -hmm. to vidí, on to vidí jako jeden z mála i ze hřiště, jak se orientuje, jak se na něho krásně kouká. Jirka to už říkal tady, uh, že má super tu, tu kulturu, tu, tu, tu běhovou, jo, tu atletickou, protože přijdeš na Českou ligu, nechci to nějak snižovat, ale jeho si všimneš, protože ostatní běhají nějak jinak. Aha. On běhá prostě krásně. To je tvůj termín, veď Kultura pohybu. No tak, není to můj termín, ale poprvé jsem ho u panáka použil po zápase v Kodaně. V předkoje ligy mistrů, protože Kodaně je prostě opravdu silný manšaft. A panák naprosto zapad a, a patřil i v porovnání s těma hráčema Kodaně v tomhle směru mezi nejlepší. Což bohužel opravdu český hráči jsou trošku takový těžkopádnější. Podívejme se jako na, na součka, na coufala, to taky nejsou žádný jako krásný, jako byl Tomáš Rosický, který měl prostě pohybovou kulturu, jak říkal Pavel Tobiáš, on hra, i když hrál blbě, vypadal dobře, takže, a Filip Panák to má stejný, jo. on hraje opravdu fotbal na nejvyšší, podle mě na nejvyšší úrovni ale je tam jedno alo, ke, ke kterému se dostaneme, až, hmm. až ho pořádně vychválíme. Řekni mi ale ještě, je ta jeho role při rozehrávce Sparty, bylo to takhle úplně od začátku sezony, nebo šel postupně jako nahoru? Ne, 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 určitě uh, Brian Prisket to vymyslel, nebo uh, i trošku skop, skopíroval, no, tak používá to Guardiola třeba, hmm. i používá, používají to další týmy, jo? ale uh, on z toho panáka to udělal úplně jako precizně. On viděl, že Spartě vyhovuje rozestavení 3-4-3 ve hře, ale když stavějí hru ze zadu, tak ty dva střední záložníci jsou málo. To znamená, je potřeba je doplnit. A na co potřebuješ, když máš krejčího se Serence, který mají velmi dobrou rozhrávku, na co potřebuješ, aby ti vzadu stáli tři stopeři, když ten panák, no ta jeho převzetí míče, který je v tom naprosto zásadní, že on dokáže krásně převzat míč, rovnou se s ním převzít míč, rovnou se s ním otočit a hned ho rozehrát, tak ho máš vejš. A tyhle dva borci, Krejčí se Serencenem, ale i Vitík, dokážou dostat balny k němu, ke Kerinenovi, k mu k Sadílkovi. A panák jim pomáhá v tomhletom, v tomhletom jako rozjezdu, rozletu. Na no to musíš mít obrovskou kvalitu, protože stačí si porovnat další kluby, které hrajou tímhle systémem. Okbu, ten to nemůže hrát, jo? ten nepomůže za Firisovi s Oskarem, proto Jindřich Trpišovský přišel s řešením Přidáme Valema. Bitry svého času v Ostravě v té trojice, tak jako taky ne, Bouchač, teď mě napadá z hlavy Vít beneš, obránce, ale ne, jo, takže to je, je to, Príského chci pochválit za to, že přišel na to, jak už tak výborného fotbalistu vytěžit ještě víc, ještě víc, protože minulé sezóně on tak, jednak nehrál tolik, co hraje teď a jednak... Myslím si, že si to celé sedalo. Samozřejmě nový trenér, nový sklub, systém a tak dále. A teď v další fáze. My jsme všichni byli zvědaví na to, kam Sparta bude směřovat. V létě odešli někteří hráči a tohle dávám kredit, že má tady posilu vlastně zdarma. Já poprosím o důkazní materiál v podobě vyvezení míče Filipa Panáka, protože to je jeden z těch atributů, který ty si, Jirko, chtěl možná popisovat a navázat na ně. A tady je ta výstavba hry jako, to je jako patrná. Povídej. Já jsem chtěl jenom ještě podotknout no. maličkost. Když nehraje Filip Panák, tak se pokouší o tuhle roli Asger Serencen. V prvním zápase, kdy to zkoušel, tak mu to nešlo. Dokonce bylo vidět, jak kdy se v tom necítí. Naposledy v Hradci nehrál Panák, Serencen hrál tuhle tu pozici a hráli hodně dobře. Hmm. Samozřejmě do chvíle, kdy byl vyloučený Olatunži, pak to přestali hrát. Jo? Mohl by to hrát Ladislav Krejčí, ale to by jim chyběla levá noha. Takže, takže Asger Serencen je druhá volba za Panáka. Není tak super v tom převzetí míče, ale teď ukázal, že by to mohl hrát. Vyvezení balonu Filipa Panáka. První gol proti Plzni, sice samozřejmě tam byla taková polochybička, ale to byl jako naprostý důkaz toho, jak ten kluk dokáže, dokáže udělat z těžké pozice vlastně výhodnou pozici. Mm. On tím pomáhá hrozně. Tohle byl, tohle byl trošku výjimečný případ, ale on, on prostě klidně vezme míč, proběhne mezi dvěma útočníkama a udělá třeba 20 metrů. Mm. A to prostě moderní stopeři nebo i střední záložníci musí dělat, protože pomo pomůžou tomu týmu. Proto mě se moc nelíbilo Tomáš v ligovým Insideru řekl, ano, na něho je to moc riskantní. Já mu to beru. Samozřejmě úplně jiný typ stopera před 20 lety. Luděk Zelenka, tam mě to překvapilo taky v dohránu, že to je na jeho vkus moc riskantní. Jako chceme hrát evropský fotbal, tak jako potřebujeme, já chápu, je určitá míra rizika. Filip kde to bylo? Na Rangers před lety, když přehazoval to útočníka na Lilmu, byl z toho gol, tak to je samozřejmě špatně. Jo? O pár centiáků to nevyšlo. Ale jinak tady všechny ty videa a tady ta sezóna je fantastická a takový hl. hráče chceme. Ty dovedeš docela ale žít s takovouhle mírou rizika, že jo? Rozhodně. <laughs> Vem si, že Michal si vzpomněl na jednu jeho chybu. Hmm. Jo, a, je to, a to byl, to byl takový ten lobík přes, přes, uh, přes útočníka na krajního obránce. To přece každý ligový fotbalista, který hraje za spartu, a je takhle dobrý to úplně je technická v pohoj, chyba úplně ano. v pohodě. Udělá. Ano. A my si vzpomeneme na jednu jeho chybu určitě udělal nějakou další. Jo. Teď proč pardubicím tam dvakrát maličko ležérně bránil, vedli 5-0 v tu jo. dobu, jo. Ale, ale to taková bylo ale, boxu, už to ta, bylo, jo, ale taková chyba, jako udělat na, na, Rangers, to se mu nestalo od té doby, jo, protože to prostě umí hrát. Musí se riskovat, protože proč, hra, proč, brankáři se posouvají? Protože ten tým potřebuje zase dalšího hráče. A jako když nebudeš riskovat, tak v, No, v moderním fotbale jako nevyhraješ nikdy. Já jsem možná jako, jako idealista, který to vidí jako z, možná z, až jako příliš velkého nadledu, ale mně přijde, jestli tato výjimečná panáková sezóna trošku nějak jako si nepovídá s tím, jakým směrem se ubírá liga no. jako celek jako v té současné sezóně, protože těch gólů padá dost. Bavíme se o tom blize na ruby někdy v e že prostě ty týmy nechtějí hrát za Ndjoura. Radekovář se chce zachránit v Pardubicích útočnou rou a tak dále. do toho přijde ten borec, který těma zdánlivě, no zdánlivě jsou to riskantní situace, ale má úspěšnost přehrávek kolem 90%. Zapadá. Určitě to s tím koreluje, jo. Jako Marcel Mácha a spol, jak ti už asi, jako ti už tady nejsou, jo? To byly jiní typy. A ještě chci říct jednu věc k té riskantnosti, k té míře rizika. Někomu se to třeba zdá nám z tribun občas riskantní, ale on má fantastický první dotyk. Jo? To si málo kdo dá tak dobře, kam on, on si to dá. On to přebere hned tak, že třeba o 30 cm tam, kam potřebuje. Kdyby si to nedal tak dobře, hmm. tak mu to vypíchne, jde zpátky. Ale v jeho případě to není tak riskantní, protože to umí. A to je jednoduchý. Je to hráč partii. Je to hráč, který stoprocentně by měl patřit do top 5 lig, do základní sestavy reprezentace ten fotbal sakra umí, to znamená, že on si to může dovolit. On přece, přece nebude přemýšlet o tom, že ne, nemůže lobnout útočníka, který je od něj 5 metrů a další 10 metrů za ním je jeho spoluhráč. On je to vezme, překopne to a je to vyřešený, protože on nepochybuje, to je jednoduchá věc pro něj. A tohle to je samozřejmě těžší, ale pro něj to není těžký. On, on, to má v sobě, on tím, jak i rost prostě, nebo posouval se, měnil posty, on umí všechno na tom hřišti. Bych chtěl hmm. že v bráně třeba. Jo, já jsem si říkal, že třeba na to dojde. Já si říkal, že začínal, že jo, v útoku, pak šel do zálohy, teď je ve obraně. Tak... No v záloze uh... ještě navíc prošel všechny ty. Ty máš nejradši rizího fotbalistu, ale mi to 10-8-6 a on prošel 10-8-6, jako, takže z útoku a jo. Takže on je jako, on umí všechno. K té ofenzivní nadstavbě, kterou tady popisujete a na kterou jsme se dívali v podobě těch videoukázek, ale patří i to, že on je naprosto spolehlivý v defenzivě. Já poprosím o ukázky toho, jak se vede v přiobraných soubojích a já si nemůžu pomoct, že i tam já někde vidím, Jirko, tu tvoji pohybovou kulturu prostě v těch obraných zákrocích. on, on je uh... On je docela sporej na tu, na tu vejšku. To je tvoje oblíbené slovo, jsem si jo, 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 No, protože to se, na tohle se to hodí. On je docela vysoký, 187, <laughs> myslím 8 dokonce. A, 9. Uh, 9 dokonce, <laughs> pardon, 77 kg, Ale je rychlej. A uh, Michal do jeho kladu uvedl ty... Kontrolovaný skluzy. a to je přece strašně těžká disciplína. Hmm. To uměl skvěle Karol Poborský, Tomáš Rosický, Protože měli tu kulturu pohybovou. A on to Jakože víš, kam se dokloužeš. Víš, kam se dokloužeš. A si tím dotykem. Oni si to, v tom Oni si v... to uměli. Ne, to, to to uměl poborský úplně nádherně, dojel to, vzal ten míč. Zved se z toho zadku, otočil se a mazal ještě dopředu. A panák tohle zblá taky, akorát, že tam je to riskantnější. On má dlouhý krok, on, když on to rozběhá, tak je rychlý. Na, na, hmm. na první dobrou to nevypadá, ale je a často vypichuje ty balony, tohle, co jsme tady teď měli útočníka, on si načte. On si, tě, on si tě načte, že se ti otočí do toho úhlu a přesně si tě pošle, pak ti to vypíchne, těžko se obchází. Uh, musím říct, že teď mě to napadlo. Jako. Na něj má ještě jedna věc. Do Sparty přišel Asger Serencen. A Asger Serencen je pro mě prostě jakoby symbol pečlivosti a spolehlivosti. Takže, on, takže panák může i víc riskovat, protože tam je Serencen. Sparta takový dlouho v obránce, takhle jako spolehlivý, ho neměla strašně dlouho. A při tom vyvezení balónu, on ví, že tam Serencen bude, takže je to další, i to, jak si říká Adame, ty, že se Sparta prostě zvedá, že, že to roste, tak, tak všechno to na, jim to všechno navazuje v tuhle chvíli. Hm. Mě ještě zaujalo, že teda nemá, nebo v minulý sezóně neměl ani jednu žlutou, což na obránce je snad až jako, to je neuvěřitelné. Elegant, on je elegant, fotbalový. Je Předskočí, předskočí, nefauluje. Václav Fílek to říká, říkal to Jaroslav Řebík, učitel, žák, faul je chyba. Hmm. Pojďme se ještě podívat na jeho, na jeho hlavu, protože to je uh, taková věc, kterou možná u, u, obránců nebo kvalitních hráčů obou S bereme jako samozřejmost, ale ono to tak samozřejmě není, protože dobrý timing a výskok mají všichni ty borci, panáky v tomhle, ale i tak jako výjimečný byl už i co by útočník, jo? fakt si to umí najít ve správnou chvíli v té, v té, dráze letu a ten timing, výskok. Tady ten Tomáš Hřebka, tady, tady ho vidí. Mm, mm, mm. má druhý nejlepší čísla za Serencenem ve Spartě. Pokud a, je o vzdušní souboje. Jo, pokud je o mm. vzdušní obraní souboje, takže má lepší čísla než kryčí. Takže to znamená nějakou mm. kvalitu. Jako, jo? Takže takže... Um... Ale znova, když se podívám na ty videa, tak je to vlastně taková jako něco v jeho podání takové jako samozřejmě. Lehce, jednoduše to vypadá. Vyhraju tu hlavu, no, no, tak vyhraju tu hlavu, protože to máma umím. Mohl by Výborný. ale dávat teda více gólů. Aha, jo, to... protože jako bývalý útočník, když jsem přeskočil už do nějakých těch To by, to by, to by určitě mohl, to by určitě mohl, to je pravda. Ale tak Krejčí je v tomhle tom naprosto to jako je ten... Unikát, Ale tak jako... se ti ne, pět gólů dá, čtyři, pět za sezónu. Dá, určitě, určitě. Ale no. Hele, uh, borce, já mám teď chuť to rozebrat rovnou, tak proč není v repre? <laughs> <laughs> no, tak proč, no? Já nevím, já nevím, um, já fakt nemám slov. Máme nějaký aspoň polologický vysvětlení? Já, ne, já fakt ne, jako já no, jsem, ale fakt eh. jsem, já jsem tušil, že ta otázka přijde. A nevím, nevím, protože když tam je Martin Vítík a já jsem za to rád svým způsobem, tak ale nechápu, proč tam není Filip Fakt to nevím, nevím. Tam asi všilhavého nelze podezírat z toho, že by třeba stavil s ohledem na Filipovo zdraví, že by stavil nějak tým do budoucna a říkal eh. si, nevím, jak dlouho tam bude zůstane si. zdravý. Eh. A Vítík hlavně nebude Valbány hrát. Uh. Já z podle mých informací to je tak, že Sparta mu v žádném případě nebrání v tuhle chvíli. Byla doba, kdy určitě by Sparta nebyla jako nadšená, že na reprezentační stras. V tuhle chvíli je to na Filipovi a na trenérovi Šilhavý. A proč to tam Šilhavý nevidí? Šilhavý to tam nevidí, protože Šilhavý, a teď to neberu jako hejt na něj, protože Šilhavý má svoje koně tuhle chvíli. A on prostě Panáka, i když my dva určitě, a podle mě nás za deset minut nám řekneš, že taky, no. uh, by ho chtěl vidět v Albánii v základní sestavě. Já už to podepisuju. Ale tak. Uh, dobře, ale Šilhavý ho tam nevidí. A logicky na druhou stranu, aby hrál Filip Panák, aby letěl do, s jeho zdravím nebo s jeho kolenama do, do Albánie, tam to odseděl a potom hrál v neděli s Férskými ostrovem a chvíli. Nesouhlasím, i tak tam má být. Uh, já taky myslím. Je prostě jako, takovou jako, formou. Je to furt, repre, vysíláš nějaký jako signál těm fanouškům: Já to sleduju, tu ligu, vidím, že tenhle borec je bezvadný, prostě jako má tam být. Má tam být, ale. Je pravda, ten program je náročný, Sevilla, poháry do toho, ale i tak, pro mě, jako já, a taky to chápu, každý trenér má svou hierarchii. Budapešti si vyzkoušel ostronaty, uh, furt v kádru zima, jo, pro mě pořád, doufám, že vyroste ještě top-stopper, ale jako musí tam občas být o hráčem, hráče, který mají prostě životní formu. To ten má? Jednoznačně za mě má být v základu. Ale je tam i druhý pohled toho Filipa Panáka, když si zhodnotí nebo se lidi kolem něj pobaví s reprezentačním úsekem, ty jim řeknou ne, v žádném případě nebo hrá v Albánii, tak Filip Panák si ho zdravím, nebo jeho zdraví je v tuhle chvíli OK, i když je to samozřejmě k... Jo, vím, jak to křehký, hmm. Hmm. tak si vyhodnotí jeho okolí, Filip Panák, Sparta, i když nikdo nedělá žádný problém. Tam není teďka žádný pnutí. Jo. A řeknou si, tylo tak to bude lepší z těch deset dnů. Jasně. Bude jezdit každý na straho, fyzio, posilovna a k tomu ho pošlem čtyř, na čtyři dny na Moravu, aby si trošku vyčistil hlavu s rodinkou. Slesko bacha na to. Já se omlouvám, je to pravda. Slezko, do Sleska přes Moravu. Bojedou přes Moravu, Asimu. doufám. I vlakem, i kdyby, vlakem, i kdyby, i kdyby to, i kdyby jeli autem. Ale... Ne, ale takovýhle program bych asi taky dal. Fyzio, postilovná, posilovná, e, Moravá, já, neříkám, já, neříkám, že tam je nějaký pnutí mezi Spartou, Panákem, reprezentací, ale co jsem tak pochopil, vznik z toho takový konsenzus. Já, já, rozumím, jasně vyložený karty. Na základ to není a to všechno kolem, co by bylo také vlastně pro něj zbytečný v tuhle chvíli. Já si osobně myslím, že je to možná i rozumný, protože Spartu čeká, Liga má 19 kol na podzim, je odehráno 11 v tuhle chvíli. Plus Spartu čeká další čtyři zápasy v Evropské lize, to, což to znamená 12 zápasů, on by měl odehrát při té minutáži, kterou má teď, dejme tomu dvě třetiny. Osm zápasů je to je, je říjen, listopad, prostě za dva měsíce 8 zápasů. S jeho zdravím a minulostí je to pořád dost. Dobře, a počkej, tak ale kdy ho teda nominujeme? Protože Sparta, doufejme, bude hrávat evropské poháry pravidelně. A kdy kde je ideální čas teda aby si panák jako, aby se to sešlo? Pro mě, to, mě v červnu po sezóně to je nesmysl. Pro mě je ideální čas ho nominovat. No, teď. já přemýšlím nahlas. a, a to to vysvětlit, víš? Jako kdy teda je ideální čas na to ho nominovat. No teď je ideální čas nominovat <laughs> a do základu. Jo, takhle. Ty, jo, až, teď já to až se říkám, přepne hlava já, trenéra na to, že budou, je, Až se okay. přepne buď hlava nebo hlava. Takže tak, se tam nikdy Filip nepodívá. No, jako. Filip je v tuhle chvíli jednoznačně pro nás hráč do základní sestavy reprezentace, protože je to nejlepší český stoper. Úplně jednoznačně, ukazuje to v evropských pohárech. Jiný měřítko pro reprezentaci není než evropské poháry. Není to možná ani derby, nebo je, ale ne tohle poslední. Dobře, zápas Plzní taky. Filip tam má být není tam, je tam trenér, který prostě mu řekne, ne, falbány hrát nebudeš, tak potom pochopím, že celý to kolečko rozhodování se dohodne a řekne lepší, když, když se budeš udržovat, protože v tuhle chvíli on je v dobrým, v relativně dobrém na jeho poměry stavu zdravotním. Doufejme, že tak zůstane. E, ty, já ti chápu. Mluvíme o, je to... o jedné věci. Mm. Jako, kdy, ho tam, ne, říct, kdy, kdy ho tam dát... Filipovi, bohužel, že Pod panem Šilhavím to nepůjde, teda. No uh, ne, protože má svoji hierarchii a i když hraje nejlíp, co může a umí, tak se tam není. Tak nebude tam teda nikdy. Já, tak já vidím, scénář. jeden vidím, no, Postoupí se na euro, on ho vezme na kem. Na bez jediného srazu. Bez no. jediného no. srazu klidně, postaví ho do prvního zápasu, ten mu ukáže, že je nejlepší a bude hrát na euro základu. Hmm. A je to vyřešené. O, <laughs> o co? Ne, co, nebudem se sázet, protože, je to ke, protože to je fantasmagoria, mm. ale takhle jako ne, ne, nevidím, nevidím moc jako dalších a jo? možností. Jako, no. A šlo by to, jako krejčí panák, holeš. Šlo by to hrát, že? Já to vidím ještě jinak. Ještě s Krejčí panák Vytík, Holeš na šestce, Sadílek, Souček v prostředku, troj, Trojice v prostředku, vpravo Coufal, vlevo Jurásek a vepředu Čvančara. Šik. Ty vole. Euro máme tady. A je, a jako Já, mančeft, a je to Mančev jako blázen. To je finále euro jako minimálně. No? <laughs> Štěva šulí. A ten bude střídačka. Ne, to nic proti Pojďme se podívat na to, koho vám a nám Filipana připomíná. David Rozehnal, Sergio Busquets, Franz Beckenbauer, Josef Chovanec. pojďme začít tím Beckenbauerem, protože toho si mi, Jirko, možná ještě pamatujeme. Já, já, Vž já, Když si pamatujeme termín Libero, tak si pamatujeme Beckenbauer. Já ne, si a... Beckenbauer nepamatuju, ale hrozně já koukám na, na starý zápasy. A když byl covid, tak jsem jich viděl x. Nejvíc teda musím říct, že mě poznamenal zápas, ve kterém Beckenbauer nehrál, a to bylo finále mistrovství 1970, Itálie, Brazílie. To bylo naprosto boží a tam jsem viděl, že Pele byl teda jako... Ale viděl jsem nějaký zápasy Německa. Koši, ale to se hrál fotbal, to bylo krásný. Beckenbauer si vzal balón a šel. Mm -hmm. Šel, šel, došel tak na třicítku a tam, začal, a tam se začal hrát fotbal. Hmm. Jo, prostě oni ty fréři to uměli stejně jako tyhle, akorát, že nebyli tak fyzicky nadupaný. Takže vlastně fotbal se hraje jenom na dvou třicítkách. Přeháním to samozřejmě, ale ty kluci to uměli a Beckenbauer, Beckenbauer byl úplně takhle chodil s tou hlavou. Balon nepřekážel. No, libero. Mně se ještě líbí jedno jméno v tom vašem přehledu Busquets. To je můj oblíbený hráč docela. To říkám, že panáka bych viděl na šestce úplně jo. jako v ideálním světě. Jo. A Busquets by taky se zatáhl na stopera, taky to zvládne. Takový ty, že na tebe někdo vyrazí a ty se otočíš kolem osy, nebo uděláš tu Zidanovku, jak on často dělá. Úplně ledový klid i pod tlakem, spouštěč pressingu, nepokazí ti balon, tak jak Filip nekazí, má 90% úspěšnost přihrávek. A David Rozehnal, ten byl podobně vytáhlý, jak on, taky elegant. Mm -hmm. Bohužel si všichni pamatujeme to slovo Baroko, ale jinak ale to bylo. fantastické. měl fantastickou kariéru, No jako pozor, se podvolnout si teda. Jo? <laughs> no. A potřebovali a, jsme blondiáka taky. A, <laughs> Pohybová ne, kultura podobná. Ne, Hezky se na něho koukalo. Ne, vedle něho Renda to byl ten druhý typ, mm, důrazný. A, mě, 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 mě se, a David taky dřív hrával na šestce Volomouci, do Brug a, a pak do světa, vlastně i v Paříži ještě hrával šestku, jo, i možná Občas v Newcastle, takže on to jsou tady, tady, ty posty jsou dost si podobné, když jsi fotbalista. Když jsi rizistoper, jako byl Tomáš Hřebka, hmm. nebo Renda tak ne, nezahráš nic jiného. Ale když jsi techničtější, víc to cítíš, tak tady ty dva posty jsou si hodně podobné. Lomouc hmm. Olomouc to měla praxi, že jo. Ko, Kováč, u Faluši, rozehrál všichni čtyři ze šestky na stopera a hráli velmi slušně. Hmm. Nebo no. hodně dobře, teda spíš takhle. Můžeme se podívat na otazníky. Vy často v tomhle segmentu zmiňujete otazníky, to znamená v množném čísle. Tady je jenom jeden, zdravý. A, a ta produktivita. Teď Dobře, jsem, teď mě napadl ten druhý, protože to po něm musíme taky chtít, ať pomůže víc. zdraví. no, tak to je otazník, který teď vypadá docela slušně. Pojďme ale... to zaklepat. Kdy to začalo? Začalo to, když se u něho přetahovala Slávě se Spartou nějakých 6 let, to je 12. 2018, no. Tak tehdy už vlastně byl skoro upečen transfer do Slávie, Pan Frdík to oznamoval, Filipa se na to ptali kolegové novináři, tak říkal, že uh, jsem sice v Karviné vážně spokojený, kam se nehrnu, ale Slávě je Slávia. kam víš v Česku momentálně jít. <laughs> Za rok šel a no, tak zač, zač, začni, Jirko. No tak šel do Sparty jako zraněný, že jo. Hmm. Zranil se v zápase s Olomoucí, myslím, že na podzim, myslím, na podzim roku, ty víš ty roky líp, Míšo. 2.18, na podzim přišel v lednu, v únoru přišel do Sparty, 2.19 byl zraněný, nikdo nečekal, že to bude tak hrozný, jako jak se to nakonec vyvinulo. Byla na nějakých operacích kolona, byla tam jedna věc, Tomáš Rosický si ho vybral a věřil mu, prostě to je hráč podle Augusta, to je jednoduchý. Takže oni ho celou, celou dobu drželi. No. Byl na operaci kolona, pak se tam vyvinul problém, který byl asi nejhorší co, co se mohlo stát. On byl operovaný, a do toho kolena se mu dostal zánět. Prostě pro, pro, jako fakt to vyprávěl mi to Vaše Svěrkoš, což je jeho agent, fakt to skončilo tak, se nehrálo o fotbal, ani o to, jestli bude chodit, ale o, jestli, opravdu jestli bude žít, jo, protože mu to napadlo játra ledviny. Vášek říkal, že ho viděl, tak byl celý žlutej. Jo. Bylo, to, bylo to po operaci kolena, která která asi neměla zřejmě v tu chvíli přijít, protože tam byly nějaké ty potíže. No, ale Filip se z toho postupně by nějak vypracoval a e, Sparta nikdy jako nepochybovala. Jo? To, mm -hmm. to, tam je, to tam je podle mě jako velký motiv, že ta Sparta prostě ho pořád držela. No, má se Tomáš Trosický s tímhle příběhem jako pochopení, jo? E, je, to, je to i logický. Navíc Filip Panák teď, teď to ukazuje, že je opravdu výjimečný fotbalista, takže se jim to asi zřejmě možná i vyplatí i když ne třeba nějakým velkým přestupem, ale Sparta ho celou dobu držela a já musím říct, že jak to sleduju, tak on si k ní vytvořil i jako velký pouto. Právě, že jako by tý Sparti jako tím děkuje za to, že oni se nikdy se neřešilo třeba, že by mu končil smlouvu. přitom nehrál jako dva roky, nehrál, že nebo to prostě byly dlouhý měsíce, kdy, a pak se se třeba zranil. Navíc je opravdu ne... na je hnusný slovo. Jo. On se rozhoduje sám, jestli bude hrát. Jo? Prostě je to, je, to tam takhle nastavený. Pořád se s ním musí speciálně pracovat, protože to koleno je prostě ve špatném stavu, ale teď se jim to vyplácí. Já jsem s čl člověkem, který ho zachraňoval, bohužel to se nedá říct jiný slovo, strávil jednou cestu z Vídně do Ostravy, takže ten příběh znám detailně a už pojďme od toho. Jako. Poprvé hmm. máme vážný téma v e hmm. zaplať pán se to dobře dopadlo. No ale o to je jako příjemnější, že, že, ten Filip teď hraje jak hraje. Jo, to je velký příběh a jak tenkrát nesli vlastně v Baníku, že špatně, že to nevyšlo? Špatně, špatně. Václav Obrábec mi říkal do rozhovoru, který jsem s ním dělal tehdy v lednu v Turecku na zimním soustředění, že je velký Ješita jo, a že ho to samozřejmě štvalo, na, protože je to hráč z regionu a Baník Uh, bys měl vy, vyzobávat tyhle lingry, panáky. Uh, uh, uh. Jo, ani jeden se nepovede. Uh, uh. Ale uh, na druhou stranu on jako zkušený biznismen a uh, člověk, který má všech pět pohromadě a nepouští se do finanční spirály, jak on často říká, že nedává nesmyslné platy, tak uh, si byl vědomý toho, že se tomu se nedalo konkurovat. Jo. Říkal, přišel tam Křetínský, hmm. ten je ještě trošku jinde než já hmm. a sice mě to mrzí, přeju mu hodně štěstí, ale... Ale ještě jednou pak bylo, když se teda resuscitoval a dal se pod těch a na bázích, e, zdravotních patálích do pořádku, tak jedno léto, možná to bylo loni, ještě možná e, bylo dokonce varianta, že by se do Karvy nevrátil. Mm -hmm. Třeba rozehrát na hostování, vím to. A nakonec on začal hrát tak dobře, že je v základu Sparty. Mm -hmm. Pojďme se ještě vrátit k tomu přeškolování vlastně někdejšího útočníka a záložníka <laughs> na tohohle elegantního, bezvadného stoperozehrávače rozehrávače, nebo jak nazvat tuhle <laughs> tu pozici. Uh, Jirko, to je jako tvoje téma, že ten kluk umí všechno no. a postupuje tím hřištěm zpátky. No, já myslím, že to je, pokud ten kluk umí hrát fotbal a má v sobě trošku nějaké pečlivosti a, a takové té spolehlivosti, tak je to úplně ideální, protože protože on tam spojí to, že umí bránit a umí hrát fotbal. Střední záložníci prostě jsou šestka je nejdůležitější hráč od toho se to odvíjí. Vem si, že i velký trenér říká, Guardiola byl šeská. prostě, tak že tu... V Premier League jsou nejdražší přestupy v poslední době š... šestky, jako no, 100 milionové částky. Declan Rice a další. Je to tak, no. Oni ty, si tu hru vidějí a je to výhodný. Začal to opravdu jako Brickner, dá se říct, jo? že u přeškolil, potom Kováče, jo, rozehnal taky přesně Bojšeska. Brickner přeškolil i třeba Jankolovského. Že? mu řekl, ty jsi jako výborný křídlo, ale když budeš hrát levýho beka a nebudeš, nebudeš se obekovat, jak říkáme u nás, tak budeš světov, světový levý bek. Co to znamená? Já to nemůžu říct slušně. Aha. Pí. pí ja. Ovat. Jo. Uh, tak uh, budeš si to jenom levý back. Marka se to potvrdilo, že Já ještě mám pro tuhle vlastnost, kterou ty, jako teď tady probíráme tu, tu rizí fotbalovost, ještě jednu důležitou připomínku. A možná mě to někdo omlátí o hlavu, ale souvisí to i s tím, co máš tady. Ne, opravdu. Jako, jestli jsi jednoduchý, nejsi ani jako inteligentně na úrovni jako člověk, tak to pak jde vidět i na hřišti. Jo? A ti chytří hráči, chytří lidé, to poznáš na první pohled. Hmm. I na hřišti. Tak. Ty si vzpomínal, že jsi ho viděl v divizi? <laughs> jo, 2016, podzim. Co hrál to, tehdy? <laughs> útok. útok. Aha. Dojel na Nový Sady, to je předměstí Olomouce. Hrál za? Hrál za Petrovice, Aha. kde hostoval Karviné. Přijel nějaký blondák. 0-3 Petrovice, vyhráli 3-0. Hetrik, takový Filip Panák. Takže ty jsi viděl Hetrik Filipa Panáka? A tehdejší trenér Karel Trnečka, mimo jiné dlouholetý asistent Petra Uličného a taky Olomoucký známý kouč, říkal, no jo, tak to je, ale hráč do ligy, jako Panáka, oni tady nám nasadí, dají nám trojku, to je nefér. Jako. A my jsme si říkali s kolegou, ježiš, Panák, jako dobrý hrál, dobře, ale do ligy, tak omlouvám se panu Karlu Trnečkovi, rozpoznal potenciál. Byl to nejpamětihodnější divizní zápas, který si navštívil. Ty jo, to zase nevím, to zase nevím, no. Je to Ale objíš, tak jako to s tímhle to... příběhem, jo? Jo. Až bude vrpr, tak bude nejpamatnější. <laughs> na tom euru, na, na tom euru. <laughs> Pojďme na uh, rating e-scoutu Filipa Panáka, uh, protože ten je uh, taky zajímavý. Talent jste dali 96%, mentální nastavení 100%. Uh, tam zatím čtu uh, tu odolnost prostě a, a tu touhu vzepřít se tomu jako nepříznivýmu osudu. Já myslím, že to je, jeho hlavní důvod, že jo? protože on se fakt vyhrabal z úplného dna a 100% je tady podle mě neměl nikdy nikdo. Ne, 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 ne neměl, už, už nikdy, nikdy, nikdy neměl. Nikdo. Hmm. Jako tři roky skoro nehrát, ještě, tak chválili jsme za to Jana Bořila, dva hmm. roky nehrál hmm. a mentální nastavení ještě z toho, z toho důvodu, co si dovolil na tom hřišti. Jo, ta druhá mentalita. Jednak, co, co podstoupil, když jsi byl zraněný, a druhá mentalita, jak jsi sebevědomý na hřišti. Je tam Já ještě, ještě u tohle, ještě... Promiň, uh, mnohokrát jsem tady uh, chválil a oceňoval Jana Bořila, budu to dělat dál, protože ten comeback je výjimečný, ale je něco jiného, když se vracíš, je to těžší vracet se po té jako z fyzického hlediska a tak, ale podle mě je mnohem jako bolestnější pro ty mladší borce. Protože je, je, víš co? Že máš pocit, že se to ještě jako nerozbala. Hlavně on ještě neměl ani zápas v té Spartě a, a to rodil. A teď seš prostě to je strašná jako věc. Jo. Když máš už nějakou kariéru a nějak blbě se zrakvíš, vrátíš se k tomu úžasný. Jan Bořil prostě pam... klobouček. A, a, Ale vrátit se k tomu, jako když ne. máš ten pocit, jako ty Já jsem ne, to ještě nepředvěděl. Nemáš splněno ještě. Nemáš splněno. Ano, a já, já si a... pamatuju, on ještě teda říkal v tom únoru 12.18. No, za měsíc jsem zpátky. Jak hmm. dlouho to bylo. A Ještě tam jedna věc. On se vracel po takové době. A vlastně už minulý sezóně nosil kapitánskou pásku ve Spartě, jo. To znamená, že jednoznačně vidět, že v té kabině v Manšaftu je to lídr a on je to vidět i na hřišti. Je, v tuhle chvíli je to druhý kapitán. Hmm. A každý ho má rád. Zeptáš hmm. se v karviné Lubomíra Vlka, vzpomínají na něj. Teď se Jirka dělal krásný příběh nedávno do novin. Všichni o něm mluví hezky, ale ne proto, že aby mluvili hezky, ale protože fajn look. Hmm. Hmm. Super. Fyzické parametry 85%, technická úroveň 94%. Potenciál, Ačko a reprezentace, to jsme probrali dost. Statut legendy z Party to není tak daleko. Hodnota podle Transfermarktu 29 milionů korun a vaše cenovka je 100 milionů korun. Rating e-scoutu 94. Já, že bych něco maličko k té budoucnosti, jeho, jo. statut legendy Sparty vymyslel. Míša, je to úplně ideální pro mě, protože Dokonce vím o tom, že se už baví o nějakém dlouhodobém kontraktu, který by vlastně s tím, že by to tam ten Filip pomalu jako by dohrál. Jo? Ne, není to ještě tak, že by dostal smlouvu na 15 let, jo? ale mluví o té budoucnosti takhle, protože on je opravdu šéf, jeden ze šéfů mužstva mm. herních je komentářních. Druhá věc je trošku nepříjemná, je to samozřejmě jeho nějaká možnost odchodu do do soutěže nebo do klubu, který by mu do kterého on by správně patřil. Ale bohužel to zdraví je v takovém stavu, že si ho moc nedovedeme představit, že přestoupil do slušného klubu v Německu, v Itálii. Ve Španělsku třeba. Ve jako Španělsku, a, ne, a, a nebo by ty kluby za něj nabídly takový peníze, že ty Spartě se to vlastně jako nevyplatí. Hmm. To si radši řeknou, než 2 miliony eur, to si radši toho panáka tady na 6 let necháme. on nám tady pomůže třeba vyhrát čtyři tituly, třeba ne, hmm. ale je tam předpoklad, že pomůže ty Spartě hodně. A za mě je to v tuhle chvíli možná i rozumnější řešení. A podle výroků podle Filipových výroků dokonce, já si myslím, že on se k tomu přiklání, protože on několikrát zopakoval takový to, já, já nepřemýšlím o ničem jiném, já přemýšlím o tom, že té Spartě musím vrátit, co mě jako dala. A, hle, u toho kluka je to jako upřímný. Fakt je to upřímný. Na něm to vidí, že on prostě to takhle má nastavený a já si myslím, že v tuhle chvíli by to bylo rozumné řešení pro všechny. Já se obávám, že by neprošel zdravotní prohlídkou. Samozřejmě, dokud někdo nepřijde a nebude fakt na tom sále, nestráví ten den, dva na tom, na tom medikalu, tak se to nikdy nedozvíme. Ale myslím si, že ta jeho karta zdraví je tak, tak popsaná, jak tady ty listy, že ne, už jako ne nikdy, ale ne, nedostane se třeba transfer do té fáze, že někdo přijde 6 milionů eur. To by třeba je za mě férová nabídka pro jedno z nejlepších hráčů ligy, byť mu je za 14 28. A Sparta řekne: OK, no ale potom, že už se to prostě ten transfer nedopadne z nějakých důvodů, a taky mi přijde logický tady to. Ne, je vlastně 100%, skoro stoprocentně 100 jistý, že se to nemůže stát, že by přišel takhle velký transfer, protože bohužel to zdraví je na úrovni, kdy je potřeba ho udržovat, a ta konkurence v té Evropě je tak nemilosrná že tam si to podle mě nikdo jako nedovolí tohle risknout a, vy, a vyplatit takovýhle prachy, který by Sparta chtěla. A na druhou stranu, co se říká, když máš jako dlouhý zranění, tak teď mě by zajímalo, jestli to je z té klišé, kdyby to mohl být jako sportovec, nebo dva roky jsem nehrál, no tak o, to, o, o ty dva roky díl budu hrát, je to, je to spíš o hlavě, co? E jsou případy jako v historii, na který si vzpomínu, kde to takhle jako funguje. Že nejseš tak opotřebovaný ty dva roky. Říká, se to, říká se to, že někomu to opravdu může jako hmm. prospět se správnou, jako že vlastně ty dva roky se ti nenačítají stejně, jako když ty dva roky jako odehraješ. Ale ta herní praxe a to, že to tělo je v nějakém zápřahu, tak jako ztratíš. Hmm. Si myslím. Je tam ještě jedna věc. Mi říkal kondiční trenér Sparty, když jsem dělal malý, když jsem dělal ten příběh panáků, v který jsem strávil ty nejhorší doby a je, jsou samozřejmě pořád, jako v, ho má v práci, uh, on, on musí strašně dělat. On musí strašně dělat, jo, uh, bylo, aby, aby, aby mimo byl jako fotbal, mimo Aby fotbal, byl, prostě byl zdravý mimo fotbal. Hmm. A to jsou věci, které jsou trošku na palici. Jo, to je fyzio, hlavně síla jinak, on, ne, on neřek mi to úplně konkrétně, ale dovedu si představit, že Filip Panák neskáče překážky. Jo, úplně jako jednoduchý příklad. Jo? ale on říkal, my jsme museli najít k němu pro něj jiný cviky, aby tu sílu měl. A on pořád jede úplně na, na stopro, takže si myslím, že tohle to u něj nebude platit, protože jako on fakt... A víš co, tam je ještě tohle, na hlavu je tohle důležitější, důležitě, teda, pardon, na hlavu je tohle složitý, protože tyhle věci musíš dělat, i když se cítíš stoprocentně dobře. Uhum. Takže i když, víš co, makat na sobě, když se dostáváš nějakého zranění nebo tak, tak je to vlastně něčím jednoduchý, protože jo, teď jsem byl po operaci, teďka dva měsíce do toho šlápnu nebo kolik, jo, položím se do toho, ale když máš něco takového, tak makat na tom vlastně celý život, i když seš, říkáš, že on je teďka, že stoprocentně jako bezvadnej, jako uhum. V rámci možností. Ale tak. i v tomhle režimu musíš tyhle ty, je, jakoby, je. věci dělat, protože jinak ti to odejde. No. To, je, to je podle mě jako na hlavu těžký jako vlastně makat na tobě, hmm. i když, na sobě, i když jsi jako zdravý v podstatě. Tak to pojďme uzavřít pět let ve spartě, dva roky v Karviné a pak do Petrovic. <laughs> Já bych mu tam ještě přál dva roky někde v teple. A, a čtyři ve Spartě, dva roky v teple, jeden v Karviné a do Petrovic potom může a Míša A Míša pak pojede na, na, na zápas a on dá za trik pak, pak to může zabalit. <laughs> velký příběh, velký hráč, držíme palce, hodně zdraví, Filipe.